Zajímalo, co se stalo tady u modré čáry mimo hru. Asi uvidíme. To je Matyáš Filip. To byl faul od Kevina Klímy. Koncem hole trefil mladého kladenského útočníka do ramene nebo do obličeje. Já se na to podívat ještě jednou, protože taky si nejsem jistý, kam ten zásah tím koncem hokejky šel. Dobrady je rukavicí, Dobrady. Tohle rozhodčí nemuseli vidět, ale disciplinární komise ano, a tohle je případ řešení. Jednoznačně.